Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye, po trošičku delší době nějaký komentovaný replay, bohužel to bylo zapříčeněné tím, že jsem neměl žádnou dobrou bitvu, kterou bych se vám chtěl ukázat, což se poměrně velmi rychle změnilo za poslední uh, dva, dva dny, dva odpolední streamy, kde jsem hrál Shitbarnu, hrál jsem Horinu a uh, podle se fakt nějaké jako hodně zajímavé bitvy, takže uh, vám nějaký z nich ukážu. Dneska se podíváme právě na Shitbarnu, je ve 4005, desítkový britský TDčko. A tenhle ten stroj je dle mého názoru asi jako v soku bez debat nejlepší desítkový autoloader. Těch autoloaderů veře nemáme tolik na desítce. Je tam 5.7 je tam padebéčko, je tam Baťák, je tam foch, který ale úplně nepočítám jako čistokrvního autoloadera. A je tady Shitbarna. A shitbarné far z nich prostě nejlepší zásobník. Máte největší bar z máte 3x460 zásobníků. E, díky opět potřebákům, který máte, tak e, je to prostě nejlepší zásobníkový děl z těch desítkových zásobníků. Máte goldový CRK, který mají necelých 400 mm penes s kalibrovkama, takže to je úplně můj, mega mňam, mega mňam. A dneska se podíváme právě na shitbarnu e, a řekneme si proč je tenhle ten stroj tak strašně jako dobrý, proč ho mám tak hrozně rád. Protože se s ním dá prostě hrozně snadno nastřílet fakt jako vysoký damage, ale vůbec se na to nemusíte nadřít. Předtím, než se ještě vrhneme na video, tak bych jsem chtěl moc krát poděkovat všem membrům. Moc krát děkuji, guys, za podporu mýho kanálu. Už je vás tady 105, což je obrovitánský číslo. Moc krát vám děkuji. Kdybyste i vy, někdo vy z nečlenů chtěli podpořit můj kanál a moji tvorbu, tak můžete navštívit popis videa, hnedka první odkaz. Můžete rozkliknout a dozvíte se víc. V popisu taky najdete můj Discord a Instagram, kam se rozhodně připojte, protože tam hážu veškerý updates a ať ne nic nemyslete, žádný videjka, streamy uh, a nic takového. Um, OK, tak jo. Uh, k Pusti, pustíme se do bitvy uh, a řekneme si ještě něco o OP spotřebích, uh, který by jsem rozhodně chtěl zmínit. Šidbarna má tři OP spotřebáky, jako jediný tank ve hře má OP spotřebák na rychlejší interclip, což je hrozně fajn věc. Uh, zrychlívám vám to <coughs> prostě čas nabíjení uh, mezi, mezi nábojema. 2,1 interkl, když to máte zaplý, vám dovolí vystřílet všechny tři rány za 4,2 vteřiny, což je opravdu jako hodně nice. Uh, TVP, vlastně, který přijde do hry, tak bude mít dvě vteřiny mezi nábojema. TVP, na to se hodně těším, jako na TVP se těším jako, jako, na hodně dlouho žádný tank, ne ani na krana jsem se netěšil tolik, jako tam těch uh, 4x310 alfa bude jako hodně zajímavá. No, Šitbarna uh, má uh, tři, to je, jak už jsem říkal teda, uh, OP, OP interclip, pak OP přesnost a super forsáž. Já super forsáž uh, nevozím, z jednoduchého důvodu, uh, máte prostě jenom tři sloty a potřebujete mít minimálně jedny opravy. Já na Shitbarně doporučuji fakt vozit uh, minimálně dvě, nebo, dvě, dva ty OP spotřebáky a jedny opravy. Uh, je pak už v podstatě na vás. Co tam budete vozit? Vím, že hodně lidí tam vozí i tu superforsáž místo toho, místo toho interklipu a jako tady v tomhle tom nejde říct, jako co je dobře a co je špatně, je to čistě jenom o playstylu. Ta superforsáž je fakt jako super v tom, že se rychle dostanete do pozic na začátku, ale prostě pak nemůžete mít i tu přesnost a i ten interklip a já díky dí mému agresivnímu playstylu, kdy potřebuju ten damage udělit co, co nejrychleji, a zároveň potřebuju, nebo často snapshotuju, takže potřebuji mít i tu přesnost, tak vozím teda tady to kombo. A tohle kombo za mě doporučuju. Ale samozřejmě je na vás, jestli si uh, mý rady vezmete k srdci, nebo nikoliv. Tak, už mám tady první zásobník. Uh, byl tam jenom failhačko do toho Leoparda, ale nedá se nic dělat. Tak, a teďka se teda objeví uh, PDBčko s Fochem. Uh, přijeli na báze, já jsem tady bohužel toho Focha docela smolně bouncenul. Ten zase pokoušel o trek, a což se nepovedlo, povedl se až teďka a nabijím. Vy nabíte jenom něco málo přes 18 vteřin, což je jako fakt jako málo na to, že máte, <coughs> pardon, na to, že máte barst 1380. A teďka mi tady najíždí 74 na záda a já musím rychle, rychle, rychle dopředu, rychle dopředu. A 74 vystřelila což udělal velkou chybu, protože on se asi, asi, neuvědomil, že já mám nabito a prostě nestihne přebít znova. Uh, spojenec mi ho ještě nastřelil, to znamená, že uh, se, se, jsem se štýra mrtvá a Foch, Foch tady udělal joulou a chtěl se sekat, chtěl se sekat toho Emila. Bohužel jsem tady dostal ze zad dvě od té 5-7 heaveny a musím teďka si dolů, protože uh, za mnou byla ta s e stovka, ještě tam je to padebéčko a já se, se teďka musím držet trošku pasivně. Protože vím, že ta stovka teďka píkne, nebo bude píkovat toho Emila a já mu budu mít, já mu budu moc dát easily klip do boku. Bohužel tadyhle jsem zakrtkoval jednu ránu, tak jsem pro jistotu už na ty další dvě zapl přesnost i interklip. Dal jsem ty estovce dvě rány. No vidíte, že už má 4300 damage. V podstatě já mám tři nebo čtyři zásobníky a už mám prostě 4300 damage. A nějaký tři klipy. Tři a nějakou ránu navíc. Estovka se mi opět nevšimá. Uh, dropuje dolů uh, na, tu, na tu padinu, což mi dává úplně krásnou příležitost jí tady uh, zmlátit. Bohužel tadyhle track bez damage, on se opravil, ale já mám prostě ještě další dvě, takže 552 a 510 troli, Už mám 5300 damage, uh, naprosto bez problémů. Vůbec jsem se na to zatím nenadřel. A zbývá tady jenom to padebečko, který dostává teďka bídu od té 22. Kontroluju si záda, kdyby náhodou ta je stovka mě nějak píkla. Našim se nedaří to padebečko zabít 22. -ho bounce 0. Takže já jsem si do něj dal ten killshot. Vím, že S stovka je pro mě na dvě rány, takže si nepříbím ten zásobník. tady je trošku štěstí jsem trefil teda snapshot do věže a budu doufat, že mě nezabije hečkem. Nezabil, Třetí kill, 6286 damage. Myslím si, že velmi jako pěkná bitva s, s Rozhodně vám ji neukazuju, že to byla nějaká jako zajímavá bitva průběhem, nebyla, to říkám na rovinu, ale chtěl jsem se pobavit o tom, protože s šidbarnou tady je myslím jenom dvě videa a už jsou docela hodně, hodně dávno, takže jsem si řekl, že vám ukážu tady ten stroj a řeknu vám o něm pár slov, který si o něm myslím i v roce 2021. Byl to pětinásobek z Battle Passu, takže docela pěkný pěkný, pěkný expy. 2600 free check, 1600 base EXP, což je docela hezký. Uh, koukneme na efektivitu střelby, teda no, uh, 18, 17, 17. Jedna ráda se bohužel nějak nepoštěstila, nevadí. Uh, 700 asist, takže 7000 combined bez 11. damage. Takže já, já si myslím, že pěkná hra. A rozhodně, pokud, uh, pokud, chcete opravdu jako dobrý zásobník a máte třeba už i PDBčko, i PCU Mhevinu, tak a chcete něco jako trošku jinýho, chcete něco hodně zajímavého a zároveň si věříte na to, že znáte pozice a umíte se zásobníkama, tak rozhodně tenhle ten stroj uh, by mohl být hodně, hodně, hodně zajímavý pro vás, takže rozhodně doporučuji vyzkoušet si uh, šitbarníčku. Tak jo, já vám moc krát děkuji, že jste koukali tady na tohleto video. Pokud jo, uh, pokud se vám líbilo, rozhodně tam dropněte like, napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o uh, 4500. A já, mě nezbývá nic jiného, než vám ještě jednou poděkovat za sledování. Budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.